Tak čau, teď tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u posledního dílu naší Let's Build série, v té části, kde stavíme tady domeček na pláži. A jak vidíte, tak stojíme na hodně netradičním místě. A když si teďka kliknete na první díl, možná pronu i nějaký screen, tak přesně tohle je pohled, který byl úplně první z tohohle světa. Tady přesně jsme stáli, takhle přesně jsme koukali. Tuším, že ještě tady někde poblíž za náma byl nějaký strom, ten jsme tady asi pokáceli a... A tady to bude takový odpočinkový video, kde vám vlastně popíšeme, co všechno jsme udělali. Jak to tady probíhalo, možná k tomu připojíme i nějaký zážitky, že ano? Tak jo. Čili já si vlastně pouštím stopky, dneska máme... Co dneska? Pátek, 17. dubna a teď je 7:15 večer. A někdy jsme točili první. To je jedno. No. Tak jo, a pak jsme... Šli někde sem tady do těch míst, že my jsme si tady za kamerou malinko prošli, takže tady jsme prostě viděli takový pěkný prostor a vytyčili jsme si tady první, jakoby tady tu úplně spodní linii té vlny a vytyčili jsme si vlastně, jak ten náš baráček bude vypadat. No, ze kterého se nenačítají občanky, takže F3A. Za to. A vytyčili jsme si to, tuším, že jsme to i malinko zarovnávali ještě ten kopec, ale tam byla co největší rovná plocha. Asi. Dva levely, alebo tři. No, asi tak. A potom jsme postavili tady ty první dvě patra a nějak jsme tady už začali postupně dozadu. Čili tady, když se přesuneme teďka dozadu, tak... Začátku tady jsme potom jak to tady probíhalo. Tady je hnedka jeden taky z prvních projektů, je tady ta Zekirova zeď s těmi vodopády. A tady to. A to je jeden z jeho prvních projektů, jako napadlo, že by tady ten kopec mohl malinko zkrášit z téhle strany. Myslím, že se mu to docela povedlo, jak by si tady ten svůj projekt zhodnotil. Vzítku tady tu. 10 z 5. Tak, klasika. Tady. Čili jak to tady potom probíhalo dál. Potom tady vlastně jsme přistavili ještě tady to horní patro a Zekiry tady vymyslel takovýhle pěkný schody, moc se mi to líbí, jo. Pak se mu to tady povedlo a tady mu to vlastně nádherně vyšlo, že mu to vyšlo i k té zdi. A tady no. To je vlastně první cesta, která vlastně vyřečila nějak tu hlavní v podstatě, aby se říct, linii podle, který jsme potom stavěli. Čili tady se takhle jde dolů. Tady původně bylo okno, jsme potom zastavili, protože v interiéru se to moc nehodilo, čili to původně bylo takhle celý rozklený, ale nakonec jsme tam udělali takovou přepážku. A tady je takový můj první projekt a to je tady ten mostík. Myslím, že se mi docela povedlo, Zekiry tady tenkrát udělal ještě to osvětlení, ty točky jsou tady moje a tady. A odtud, od těchto schodů, už jsem začínal stavit zase já. Zekiry dělal tu horní část a já jsem potom dělal tady tu spodní a tady. Tam půjdeme za chvíli, tady omad do podzemí a tady bylo takový rozcestí, tady si pamatuju, že jsem měl docela s tím problémy a mě to tady nějak vyšlo to ty redstone lampy, aby tady bylo trošku světla. Potom jsem přišel a vyřešil to. A když si pamatuju, že tady to bylo docela těžký na propočítání tady tu šikmou cestu, on se tady zdál, ono tady docela těžký to promyslet, aby ti to vycházelo. No. A tady potom byl tunel, kde jsme sice dřív, že jsme původně ze začátku plánovali, že bude nějaká jakoby garáž nebo prostě takový sklep, nebo já nevím jak to popsat, co jsme tady vůbec plánovali, že tady bude. No asi garáž se mi zdá. No tady jsem si udělal nějakou prosklenou střechu, protože tady už ten kopec nevyšel, nechtěl se mi to rozšiřovat. Tak tady... Vyzerá to dobré. Jo, tak jsem to tady udělal takhle prosklený. Myslím, že i ty materiály, co jsem k tomu zvolil, ty netherbricky, já jsem s tou necelkem dobrý, ne? No, tak tento tu podzemou štýl máme skoro všadě. Jo. A tady to byl taky ještě můj projekt, až tady pod ty spodní schody. Tady byla taková jeskyňka, jak jsem si říkal, ty jo, Zekir už tady stají místnost, tak jsem si řekl, proč to s tím nepropojit? Tak jsem tady zkusil, tady to bylo docela těžký to schodiště vymyslet, aby ty schody vypadaly trošku inteligentně. Povedlo se mi to takhle, myslím, že to nejpáze tak špatně, schodiště. Bylo to docela těžký. A dobrý. A tady je další Zekirův projekt a co to máš? Co to tu máš, co se tady postavil? Počkat. A co mi sám myslím, se děláš nech to? No dobře. Drobné úpravy robím. A co to tady máš? Tady máš nějaký projekt svůj, tady jsou nějaký čestky, nějaký pece. No, pufferfish. To je velmi delikaté
Sa? Pufferfish. Jsou takový ty potvory. Žlutý. No. A co to tady máš? Co to je? Čemu tady to slouží? Jak no, bys to je popsal? Squad ryb. Jo. No a tu je squad na pruty. Tu. Squad na pruty. To tady je. Myslíš, že to někdy opotřebujeme? Když jsme v kreativu, tak asi ne. No, tak i v kreativu si dají hrát ryby. A co to tady máš? Tak máš nějakou... Hej, že si tady po tady skladuješ někde diamanty? Je tady bude někde pistol na dveře? Přesaď. Přiznej se. Tak je to tady, je. Jo, tady si musíš probuknout skrz zeď, jasně, chápu. Máš to rozbitý. Tak já, tady jsou nějaký schody nahoru, počkejte, já dám den, ať je něco vidět. Tady... Má nějakou zekil, jakoby rybářskou lagunu by se to mohlo nazvat. Já jsem ještě robil drobné úpravy zase. Jo, co jsi tady přidělal, nebo co jsi tady upravil? To. To sklo? A i ty kvarci. A jo. Já tak mu tady vypadá taková rybářská laguna, myslím, že to nevypadá tak špatně, co myslíš? Hlavně ty treblery, že jsme se to hledali říct, že to svarilo, nebo nie. Ano. Vidíte, nesvarilo. A potom, když se vrátíme zase zpátky, tak tady je ten tunel, to nic. Tady ta cesta, to já myslím, že kdy tady ty schodiš, tady to schodiště nahoru, to dělat ne, tady to k tomu chodu. Tady od toho rozcestí. A když už jsme tady v těch místech, tak rovnou zajdeme i tady do toho tunelu, to je taky můj projekt, ten tunel. A tady, tak jistě už jste poznali podle toho, co je tady vedle, tak to tady vede pod vodu. Tady, a tu už jsme pasuje. Pod vodou. Když tu jdeš tak sarant, tak to tu jen s tou nové. Já jsem si tě ptal, že tady mám nechat, jsi říkal, že jo? To je jedno. To je jedno, jako něco, tak dělá si opravy. Jo, to jsme vlastně nezmínili, že vy dostanete save, či v popisku tohohle videa najdete save. Na stažení. Tak a tady je tunel, a tady. Takhle nám to tady vypadá pod tou vodou. To vypadá to celkem hustě. Taky to tady malinko možná s těma glowstonama přehnal na to dně, ale dobrý. Jsme to tady nebudí. To je pěsok, svítící. Svítící písek. Vycraftil, vymyslel z nový blok, jo. Tady. Tady, co se Zekilovi fakt povedlo, to, co mi fakt líbí, je jeho maják. A moje ostrov. Jo. Když ten ostrov tady byl, ale Zekilo potom, myslím, nějak upravoval, jsem nějak upravoval, že se zvětšoval, myslím. Ne, chyba jsem tam dal ty kvarci. Jo. Tak to, takhle ten maják vypadá zvenku, vypadá fakt hustě, povedl jsem mu. Ještě tady přidělal nějaký sugarcane, nějaký kytky. Tak. A když půjdeme dovnitř, co jsi tady o tom jako řekl? Máš k tomu nějaké zážitky, co se ti třeba stalo při stavění nebo? Ne, akorát, že jsem to asi dvakrát musel zvýšit. A jak dobrý, jo? Nic zvláštního. A tady se mi líbí, jak vymyslel to schodiště s tím kmenem, to akácia, vůbec to se mi fakt líbí. A když vylezeme nahoru, jestli vylezeme teda, nebo spíš si já vylezu, on už tam bez tak je. No. Tak, uvidíte nádherný výhled. Tak, a jsme nahoře, tady má takovou jakoby velkou žárovku. Žárovku. A má, když... Víte, že to je za značku? To je Osram. Taká je. Já ji tu mám vedle seba. A tady když malinko zvýším render distance, tak by se možná mohla načíst i ta vila naše. Tam už to malinko je vidět, tam jsou... Co tam je vzadu vůbec? Nesnač, fakt do polu jsou. Tak možná nenačte, nebo načte, načtou se ty čanky. Měl se to načítá. Ne, taky. Já už vidím pomalu tunel. No, nezdržuj, načítej. Já už vidím cestu hore. Jo, já ještě, já teprve teďka vidím tu cestu k tunelu. Já už vidím trošku vily. No. No, už. No, už vidím celou přední stěnu. Jo. No, pojď, načítej. Kolik máš enter distance? Já už vidím taky schody nahoru, ty tvoje, skvarcový. Já mám 10. 10 a on teďka 8 zkouší. Si to tam jdem načítat. OK. Se zkusím dát taky těch 10. Uvidíme, jak to pojede. Já mám 18. Co tam je vůbec je vzadu, ty vám se něco vygenerovat. No, to je jedno. Já už to mám. Jo. A Karl za tebou, co nebudu. Nemohu čekat půl hodiny.
Na to nemám čas ani náladu. Taká tady to prostě, jak to vypadá. Keď nemáš náladu, to nenatáčaj. Víte, ho buďte na chovno. Jak tam Tam sa díru? máš. Ale tak to je jednak. Já se Tak sa snížím pak. zpátky na těch vydrž, tak já se snížím na 8, spíš ty pojď ven, zase jdeme k týbile, ne, ještě vám nám něco, ještě nám chybí vnitřek představit. Počkaj, znižím si to. Vyskúšam niečo. Toto si dám. Ale jako je vymyslel taky trošku střechu, no. Aha, 100 FPS, what the fuck to. Mohlo to být lepší ta střecha, ale budíš. No, čas tlačil. Neboli peniaze. Bavit. A co myslíš, vydrží ten maják, kdyby přišel třeba tsunami, přece jenom to moře nevíme, jak je velký, co tam může stát? Hej, vydržím. To je Vydrží. kojitná 100% na vůna. Akorát to ten tunel vypadá pod tou vodou fakt hezky. Líbí se mi. Tak, a to by bylo jakoby z toho venkovní části všechno. A teď, když se přesuneme dovnitř, tak hnedka tady v prvním patře už na nás čeká první jakoby bojovnič. Vlastně jakoby tady je Zekirův projekt tady to a vymyslel tady jakoby takovou předsíň, nebo já nevím jak to nazval, jak bys to nazval tady tu místnost. Chodba. Tady má i věšák na kabáty. A jdeme dovnitř. Tak. Tady má nějaký jakoby, co to je, botník? to je fabu město. Tam spí Harry Potter, ne? Pod schodama. Čo? Tam spí Harry Potter pod schodama, ne? No, alebo goriš. Já ti dám. A takhle vypadá, tady to je jakoby taková hlavní místnost, je největší. Tady když Koká půjdeme, nehuješ. tady když, tady je televize. Nič nevysielajú. Vidíš to? Vidím. Nič. Nemáš signál, musíš potom poradit nahoře anténu. Keď do toho hodím asi sněhovú guľu, asi to zmizí to dobré, čo? Počkaj, to vyskúšam tu, na tomto. Já to říkal, jestli si to hodíš nebo ne. Zmizne. Tady když půjdeme, tak je takový, tady za kterým myslel něco pro live streamy. Tady To má je dokonce môj. i mikrofon. To nie je mikrofon, to je joystick. To je jedno, vypadá tak mikrofon. No tak dobré, to bude mikrofon. A myšku nemáme. Kebyže jsme v jedné osmičke, no tak tam dám s tou nový ten to Jo, tlačit. když bychom byli v 1.8, tak zase tě vidím takovýho divně sešitýho dohromady. A tady je gauč a velká plazma. Co tam je? To vypadá nějaký... Počkej, teraz nějaké lagy mám, nevím proč. Jo, je to furt je teďka standardně a 30. Hej, vat. No konečně. A jaký lagy? Hry nebo serveru? Hra. Jo. Ale co to tady vysílají? To vypadá nějaký přírodovědný dokument. Jak tam vidím tu přírodu, nějaký jezero, nějaký strom. No. Co tam je za kanál? Discovery. Mně Tak to tu jo. připadá jako vrana. Toto tu. Když se pojezdí s Yes. otvoreným zobákom. Jo. Úplně kostičky to vidím. A co to je tady? Ty jako a koš. Kdo to kreslil? Zekir Picasso. Taky tak, to by bylo tady z té místnosti asi všechno. No, chceš tomu ještě něco říct? Moje repraky jsou super. Kupujte na stránce www. Reklama. CZ. Dobré, jdeme dělej. A tady je. Pojď nejdřív se, ale to máme ještě tak nějak v té úrovni. Tady je ložnice, to je zase můj projekt. Tak a nějak jsem to zkusil designovat, že tady potom přidal tady ty horní knihovny. Když tam nevím, jako komu bys tam proto chtěl líst. To bys tam proto chtěl líst? Aha, Jak to? parkour. Počkat. Tak Ne. schválně. Ne, počkej, něco vybíjí telefon, já jsem zatím připíchnul na nabíječku. Ha, já jsem tu. Jest tak vyznáš. No, tak pozri ještě raz. Počkej, nekoukám. Tak si nastal kameru. No. Pozraj. Skačím sem, skačím sem. Já teďka mám magii, teď mám magii. 15 FPS. Pojď, stoupni, dobrý. Víš, jsem tu. A? Pozri, to je lehké. Hop. Má tam zaky. Zbedny, chlapče, zbedny. No co tam neskočíš? Já jsem Prý. uskočil. Sem? Oh fuck. Dobré, parkour bude jedno kedy. Tak jo.
Takže to je ložnice. A tady, jak ti ojí předtím kill už. Tak, co pak je tady? Ne, si zbrašil. Pak to je tady, tady jsou nějaký skříně. Takový. No. Tady je taková jakoby, nevím jak to nazvat, asi nějaká taková zase předsíň. Proto, protože tu se dá výjít ven a tady je veranda. No a tu je ta stovička, jsem se nevěděl, jsem který štýl, který dáme, výber. A nevím, tak možná ty tmavý. No, který jako to pirátko. Jasně, takhle. Máš se normálně cedulku. Dobre. Já to uděláš tak z druhé strany. Já to zničím. Hej, proč neníš? No, lebo to tam mělo být. Tak jo, tady. A tady je vstup takhle na Zekirovu skalku. Která vypadá takhle, udělal to tam nakonec za kamerou. Já jsem ti to trošku přerobil, aby to vyzeralo lepší. Kudě, nic s tím neděli, takhle. Já jsem ti tam... To dělal za kamerou, jak dlouho jsi to vlastně dělal? 2 hodiny, nebo 3. No, asi tak, tady to. Tady blázen prostě, když se na to podíváte. Už mi co budeš, ty budeš zahradník. To nie je. No tak jako když se na to podíváte, hezky vodopády tady přidal. Fakt se mu to povedlo, fakt se mi to líbí. Jo, takže když půjdeme sem nahoru, když půjdeme to zpátky dovnitř, tak... Já jsem ti to trošku přerobil, hej, toto. Obo to bylo takto. Úplně pěkné, takže takto. Víš, co jsem dělal, já to sdělal ty tady to. Já jsem dělal až to horní patro. No, ne, co? Ne. Dobré, nic. Tam nech. A teďka nám zbývá druhé patro, a pak ještě střecha. Víš, tam to asi moc nebude, ale... Tom druhým to ještě na chvilku dáme. Hej! Co to zase bylo? Dobré, nebudem jistit. Tady, to tady je. Tady není nic. To je asi jenom taková vyhlídka. Nebo... Co to tady je? Co jsem tady vymyslel? Nic. Tak. Tady když půjdeme, ta květka je tady koupelna, to je zase taky rufná pata i to. Teplá studená voda, oh my god. No je nic. Čili tady je koupelna. Potom, tady, co je vlastně tady? Co to tu je? Nic. Co tady je taky? Počkej. Tohle je tvůj projekt, tak? To tam zkoušíš. Kytičky. Jasně. Ať to není takový prázdný. No, dobrý. A co pak je tady v té místnosti? To tam se mi páčí. No toto tu nedostávám ještě. To nevadí. No tak. Čili tady to, to je takovej. Freebox, čili tady si můžete klidně postavit něco svýho, co budete chtít. Pak, když půjdeme sem, tak tady je zase hlavní místnost, vám tady taky necháme jako by takovou volnou, že si sem postavte, co chcete. Ten koberec je dobrý. Kde jsi? Tam. Koupelně. Jaký koberec? Jo, tenhle je na těch páčkách, jo, to máš dobrý. Ej, tak to je asi lepší, ne? Co? Co tam bylo předtím? No, tam bylo takto. Kdybyže ten schod jde do takto drohu, to bylo dobré. Jo no. Tak to je jedno. To je dobré těž. Tady je co? Tady nějaký dřez nebo co to je? No, umyvadlo. No, tady má to umyvadlo. Prostě taková jakoby hygienická místnost. Koupelna, umyvadlo, vana. A tady? Vlastka. Tady je zase takový... Tady taky bude taková vlastně pro vás takový free box vlastně, že se tady můžete postavit co chcete. Co to je toto tu, akože? Co? Toto tu. Co, proč to je takto? Co tam je dost takto? To je jedno. Ne? Není jedno. Je to jedno, akorát proč to ničíš? A měli jsme se domluvili, že tam takhle bude. To si nepamětám. Tak se pojď na video. Co mě? Ale počkej, to může být takto. A to je zrovna lepší. A tady jsem si dělal, já si udělal takový menší podsezení. Okay. Hezky slunečník, dokonce mě i ten slunečník vyšel, že tady to vyšlo přesně do špičky.
Na jeden? Já jsem tu robil taky to osvětlení o minus tolik. Jo. Já jsem tady zkusil udělat jakoby, tady to je takový pro občerstvení stolky přímo. A tady se mi hodně líbí ty mříže, jak jsem to vymyslel, to se mi celkem líbí, vypadá to jak zábradlí tady v tom texture packu ty mříže. No, jako je normálno, to tak vyzerá. Jo, je to lepší než to normální. No, pojď. Pojď ještě na střechu. Tak, aha, vlastně. No my ještě nemáme schodiště. No jo, to je zvonku. Hodně mě ukážu. A jo, tady je vlastně ještě schodiště. Je to prostě jako obcházkový, ale to je jedno. Tady je taky vymyslel jako informační tabule. Bar uhla v posezení. A no, tady to hodně, osvětlení, no. Za to mě nekamenujte, to je jeho nápad. Je to po hlavinu, to nie je moja chyba. A jo, tady dal nějaký hlavy. Hodně neukáž tam tu cedulku. Vieš. Kurně, ale já jsem se ho chtěl nechat nakonec dílu. Jako... Kurně, nemusíš všechno vždycky prozradit. Aj. Jeba hovorím, aby si o koně náhodou neprešiel. Neboj se. Tak, jo, takhle to tady vypadá. Je to, myslím si, celkem pěkný a jak už tady Zeky naznačil, takže mě to zkazil, že jo? Sakra. Tak prostě, je tady někde, mám říct, jakoby, kde? Jako, že jsi no. Venku vevnitř? No tak povedz, že jeba tuto hore, na streche. Když mám na to za velkou nápovědu. No prostě někde tady v té vile, ne venku někde na cestách, ale tady někde ve vile je ukrytá cedulka, kterou když najdete a správně na ní odpovíte, je na ní napsaná otázka, tak si s náma klidně budete moci zahrát a můžete si s náma klidně zahrát i Let's Build, že ano? No. Ale musíte nic splňovat, čili ta informačka, jak si s námi můžete zahrát, tak na to video ani nemusíte koukat. Prostě si s námi, když na to správně napíšete, tak si s námi budete moc zahrát i tak a nemusíte to vůbec splňovat. Samozřejmě, jestli budete chtít něco sami postavit a v tom našem stavitelským fanouškovským serveru, tak klidně můžete, ale prostě si s námi budete moci zahrát Let's Build. My se s váma potom spojíme a no spíš já se s váma spojím, že mě ty komentáře budou chodit. To je jedno. A potom si s náma klidně můžete zahrát, že ano. Tak a to je asi tak všechno z tohohle našeho sídla, takže... Momentík, já si přepnu F5-ku. Počkej, půjdeme někam zase tady takhle nějak na ten les, aby to bylo všechno vidět, ne? Kaš? Jo, tady to je nádherný, tady to je pěkně všechno vidět. Počkej, možná ještě malinko? Ne, to už ale nenačte. Se malinko zvýšit. Tak jo, lidi, my se s vámi pro dnešek loučíme, děkujeme vám za sklínutí, doufáme, že se vám tady ta část naší série líbila, doufáme, že se vám líbí všechny tady ty stavby, co tady jsou, myslím si, že to fakt stojí za to, strávili jsme tady nad tím fakt, jo. Hodiny, to jsou fakt hodiny, co jsme tady nad tím strávili, hlavně to a potom tady s tou skalkou, ten tomu fakt, to fakt, no, ale hraní, když si umeš, tak tady to je vlastně jeden deň. Celý. Ty jo, možná fakt, že jo? Že to bylo nějak přes 24 hodin. Tak a to všechno není na video, občas jsme tady třeba i hráli za kamerou. Tak když už připočítáme ten můj majak a tu skauku, no tak je to možná toto iba dokopy. 4 mimo kamery. 4 hodiny mimo kameru, někde vlastně tady to je kolika, tady to je vlastně 10. nebo 11. díl, co natáčíme z toho. Každý díl měl někde půl, tři čtvrtě hodiny, no. Takže už jsme... No, třeba ten díl, já jsem natočil asi 4 díly po sebou, 5. To jo, to si pamatuju, to bylo šílený to potom renderovat a uploadovat. No. To bylo furt jenom let's build. A pak hlavně psal harmonogramy na Facebook, to taky. Ten pak musel nějak rozkouskovat. Tak jo, my se s vámi pro dnešek koučíme, děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy u další části naší série Let's Build. Ahoj. Čus.